Battle Wheels je hra na Lynx. To je všechno, co o ní vím. A teďka si jdu zahrát. Zřejmě to budou nějaký bojovní auta. Si tak typuju. Jo, vypadá to tak. A teď ještě jestli ze zhora, anebo 3D. Zatím to vypadá nějak jako 3D. Máčni A nebo B. Takže já zmáčknu něco. Tak co tady máme? Můžu si něco vybrat? Můžu si vybrat tady. On mění hubu. A já si můžu vybrat jiný obrázek. Pešouna. Nebo nějaký lupič, ne? A jsem mu tamto rozježence tohle, tak. A co tady máme? Radar. Co je radar? No radar. Aha, si zapínám, vypínám. Náhodně můžu. 10 kg. 5 kg. 1 kg. 100 kg. Dobrý, no. Tak necháme si těch 10. Akční mod. Custom mod. Necháme akční. 5 cyber. 4, 3, 2. To budou asi životy. Master pro ruky runner. Dark Lord Destroyer. Night. To by mohla být obtížnost, ale jich tam nějak hodně. A nevím, který jsou který, takže nechám to, co tam bylo. Single. To nejde změnit. Cash. Tak, jdem na to. Moje třída, takže tohle bude nějaká obtížnost. Tak necháme medium. Las Vegas. První kolo. Ježišmarja, on je to opravdu 3D? Je, hele, to možná znám. Tady mám nějakou mapu. Počkat. Když dám do strany a zmáčknu a držím, tak se dívám z okýnka. Když jenom držím, tak mám mapu. A když doleva, tak z druhého okýnka. A když dozadu, tak se dívám dozadu. Aha. A dopředu se dívám normálně. A když dám dopředu a držím, tak vidím, jak jsem poničený asi. A druhým tlačítkem střílím kulometem. Ale tohle asi jsem hrál. Tady můžu, když nabourám nebo něco, tak nebo vybouchnu. Tak vyskočím z toho auta. Tady leží nějaký mrtvoli, jsem právě přejel. Toho bílýho dostanu. No, co uvám, to zatáčí obráceně. Když do něj střílím jako blázen, ono to nic nedělá. Nemůžu si změnit nějak zbraň. Aha, já žádnou jinou nemám asi. Jau. Jak to? A to asi nebude to, jak můžu vyskočit z toho auta. A pak tam běhat. Nebo vlastně někde jinde, ale... Nevím, jak mi to připomíná. Ačko, já nevím, co je Ačko, musím si tady zjistit ovládání. A, X je A. No, no jasně, je to jasný. A, kolo 2. Tady je nějaká elektrárna, jo. Můžu ji zničit. Asi ne. Ale já potřebuji sebrat nějaký zbraně. A to určitě bude ono. To je ohraničený těma barelama. Co je tohle? Prosou, to je ta elektrárna. Já tady nemůžu lítat přece s kulometem jenom. Se podívám. Vepředu mám nějaký dvě zbraně, nebo... Jo, já do každého směru... Asi můžu střílet jinak. Tak já nevím. Když se budu dívat dozadu. Ne. Nevím. Já k tomu nerozumím. Jau, on mi hodil nějaký flek na okno. No to už toho se asi už nezbavím. Já nic nevidím.
tenhle, tohle sejmu. Já jsem ho sejmul a nevyskočil z něj člověk. Vypadá to, že ne? Tamhle běží nějaký člověk, tady. Zabít. Já jsem ho přejel. No ale já mám 132 nábojů, kde vemu jako další? To je nějaká mrtvola toho auta. Musím se podívat podle radaru. Zabrzdím trošku. Ten flek, sakra, nemůžu pustit stěrače, mám díru ve okně ještě. Musím se podívat tady. Ten modrej to jsem já, jo. Takže jedu blbě. No, teď jedu dobře. Sakra, jsem jak jedno okej. A už jsou tady. Oni se tady pozabíjejí a já vyhraju. A nevím, jaký mám dosah tady s tím. Oni tam jenom tak jezdí a nic si nedělají, se mi zdá. Tak budu jezdit do kolečka. Dobře, tak já nemůžu ale zastavit. Já furt jedu, já nemám brzdu. Oni se tady sekli. Dobře, tak moje výhoda, že jo, já si tady takhle. Ne, teďka co vám. Tak, a teďka si je tady budu hezky takhle kosit. A ještě kousek. Naštelovat, tak. Takhle sem. Ještě kousek, ježišmarja. Co děje? Proč mi to ukazuje? Jo, člověk tady do mě leze. Protože ho nemůžu zabít. Nemám náboje. Oni zabil človíček. Já jsem se chtěl odjet od něj a přejet ho. A už jsem to nestihl. Králík, jo. Taký rabit. Kolo. Králíčí kolo. No, on se to vyskočil a utíká pryč. Tak, teď jsem ho sejmul a tam hoří to auto, abych taky mohl vyskočit a vlíct do něj. Já nemůžu jet? Tak, přeje to. Nemám nějakou životnost, já už mám tady díry ve okně. Je tady další, já nevím, kde se tam veme, on vyskočí, ani si toho nevšimnu. A nebo nevyskočí z toho. Prostě tam běhají, už od začátku. Já nevím, co to má znamenat. Zase Las Vegas, tomu jsem byl. Jak to, že furt hraju dál, když umírám? Tady mi to ukazuje šipku, a to je na toho člověka, že jo. Není, to tady na mě střílej ty auta. Oni si tam vesele střílejí rakety, já mám jenom kulomet, protože ho neumím přepnout. Tak to ne teda. Tak cípnul. Já potřebuji přepnout zbraně. Střelil jsem 125, trefil jsem se 103krát, no to je hezký, no, ale tady mám mít ještě raz, dva, tři, čtyři zbraně. Včetně toho, ty vody. No. Tak oni mi neřeknou, když tady mám jenom dvě tlačítka, tak... Dead City, mrtvý město. Zabito 0. Pauznu to a teď si nemůžu nějak přehodit zbraně.
Nemůžu. Ne, tamhle běhá někdo. Oni ho přejeli. Co to je nějaký zaseklý? To využiju. Zase někdo běží. A zase ho přejeli. Tady taky. A tamhle další běžec. A ho přejedu. No, radši umřel. Zabil jsem dva. Konec kola 5. Wasteland. Já tomu nerozumím. To jako všichni už umřeli, nebo... Nebo co? Killu 0, všichni 7. Tak, vyskočil z toho. Auto mu bouchlo. Já jsem ho zabil. No, teď mě rozseká samozřejmě. Jedna osm. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest. To je šest hráčů. Já jsem ten s tou zafačovanou hlavou. Mám jedna a osm. Asi, že jsem zabil jednoho. Celkem osm, jo. To je nějaký divný. Sedmý kolo, banka. No to je hezký, ale já se potřebuji naučit přehazovat zbraně. Tady můžu koukat všude, to je pěkný. Podívám se ještě na ovládání, jestli tam není tajný tlačítko, tam je. Já jsem myslel, že to má jenom dvě. Option tlačítka. Pane bože. No. No, teď se... Mě tady zablokovali, pryč. Au. No jinak, takže teď už vím, jak na to. 0-8. Main Street, hlavní ulice. Musím to držet. A šipkám asi vyberu. Ne, to je doleva, doprava. Já to střílím do stran. No to bych chtěl vidět. Aha, šipkám nahoru si vyberu kulomet. Dolů tohle nevím. To nestřílí. Tak si vyberu tohle, to jsou rakety. Určitě. Tak pojďte. Tam někdo běží, já ho zajedu. Tak. Přejete, jdu pryč. Odejdu pryč úplně. Teď to tady otočím. To byla moje raketa, ještě jedna, třetí, čtvrtá, pátá. Co to blbne, šestá, sedmá. Už z toho vyskočil. Před. Sedm raket, jo. Se zbláznili. Myslel, že dám jednu a bude po něm. A jak to, že já z toho nikdy nevyskočím, když mě zabíjejí? Konec hry? To oni jako pochcípali všichni sami, nebo co? Jako je to možný? Ale to je jako divný. Jsem vyhrál. Zajímavý. Oni na ně hážou rajčata a bordel. No je to teda divný. 10 kilů. Mám asi nahrát. Tohle bude počet nepřátel asi. Tohle nevím. Ale já nechci. Já chci zpátky, abyste mi ukázali, jak se to hraje. To už nejde, zase zůstanu tady na té obrazovce.
Jenže já ještě nějak musím umět vylézt z auta. Ale to teďka nevím. Já to nevím. Jestli z něj vylezu, jako můžu dobrovolně vylézt, anebo jestli mě z něj vyhodějí, když už je zničený. A musí jiný auto. Tam jsou jenom jiný barvy. Nějaký černý, který nechci, aby měli oni, aby nesplývalo. Takže dáme si médium a tohle je pěšky. Já budu chodit pěšky. Jestli to není obtížnost, tak nevím, co to je. Je to, já chodím pěšky. Ježiši Maria, já si tady můžu vybrat, co chci bejt. Musím změnit zbraně, mám rakety 4. To je všechno, co můžu. A už je zase nemám. Oni přejel. Au. Co to je? Co to bylo? Jsem to z toho nějaký zmatený. Takže teď jsem tady pěšky. Mám 4 rakety. To toho moc neudělám, že? To mě tady hned přejede někdo. No, co tady mám asi pěšky dělat? A co je tohleto? Se mi jenom objeví a konec. Se tady schovám za kaktus. Tamhle jede červený auto. Wow. Jo, to asi je pohled z toho auta, jak mě zabilo. Dobře. Tak pěšky není dobrý nápad. Ale počkej, teď to vypadalo, že se to hejbalo tam, kam jsem chtěl já. Což prostě takhle uteču pryč z mapy. To nejde. Au, to se nedá pěšky tady přežít. No a teď se s tím hejbu já? S tímhle pohledem se hejbu já prostě, nevím proč. Tak to není pohled z cizího auta. Naváděcí to není, on mě zajede. Já jdu pryč. Mám nekonečno střel asi tady těch toho kulometu. Protože s tím stejně nikomu nic ne... Neudělám. A teď se tam objeví tohle. Tak nevím, co to znamená. Možná se můžu nějak přepínat přes ty auta. Konec hry, no. Tak pěšky nebudu hrát. To ne. Basic. To bude nějaký lehký auto. Tohle bude nějaký těžký auto. Dáme si těžký. Je v tom nějaký rozdíl? Ani nevidím. Možná víc vydržím. Tady něco je. No, takhle se asi bojovat úplně nemá. Člověk. Na mě střílí. Běží, střílí do mě a já ho přejedu. No, trefil jsem se 8krát a zničil jsem jedno auto. Tamhle ty vohně, ty jdou házet doleva doprava, tím nic nemůžu trefit. Tamhle ta vlajka, cílová, to nevím, co je. A ten flag jsem si radši ještě ani nenastavil. Už z toho vyběh. Tohle je blbá taktika, takhle je zabíjet úplně trapně. Navíc on střílí do mě, sice mě netrefuje nějak, už z toho vyskočil. Teďka já bych si měl vzít kulomet. A pokropit ho, já furt couvám, tady nejde poznat, jestli jedu dopředu nebo dozadu, až když zatočím.
to dozvím. Ne, to bylo tady. Zabil jsem 3 a už je tam jenom, už jsou tam 2 a jdou ke mně. Já si musím změnit zbraň, to změní, zbraní je hrozný. A proč jdou všichni po mně? Není za mnou nic. Tam je nějaká tečka. Raketu. Já nemůžu couvat. Oni mě asi obklíčili. Tam se ani nepodíval dozadu, to je tady nejde stihnout nic. Konec kola 1, no. Zabil jsem 3. Musí teda rakety, rovnou to tady vypálím. Tohle ta taktika, to teda nevím. Co si o tom mám myslet? Pryč, pryč, pryč. Zastavím. No, oni jsou furt za mnou. Co vám? Teď už jsem naboural, teď už to musím dokuchat. Jdu pryč. Když se budu dívat dozadu, za mnou běží. Sice hezký, že za mnou běží, ale jaká mám zabít dozadu? To tady zastavím. No, a hned je tady ten parchant. Tam už běží člověk, já ho vidím nalevo. Doufám, že netrefuje mě, ale trefujem ty rakety. Teď si změním kulomet. Chci pokosit ty lidi, co z toho vyskákali, ty dva, co běžej. Tady je jeden. A tamhle je druhej. Ne, to je auto. A proč jít ono předběh? Předjel. Nemám šanci, no tamhle už je zase člověk. Kulomet změnit. No. To se nedá, tohle to, co to je. Konec kola 2. No. 2-5. Pořád nevím, co ty čísla znamenají. Co je tohle to? Tohle to je prostě... Je to kladu mini. Proto koukám dozadu. Aha. Pojďte někdo za mnou. Povězte se za mě. Podíváme se, jak vám budou svědčit miny. Tak co, jedete? Oni nejedou. Jsem na ně připravený. Teď najedu na své vlastní miny, ne? Co to tady je za tečky? Budou asi oni. On jede ke mně. Au, přímo do rakety se mu vles. No prčic. Ježíš, to je ovládání. Mini. Sázím mini. No, jenže jsem dojel tady do sloupu. On taky. Někdo tam běžel, někdo tam chcípnul. Oni se tam bijou. Došly mi miny. Vemu si rakety. Jedu pryč. Co když třeba raketu tady do té elektrárny? Asi nic. Proč jde furt po mně? Teď se tam přece... Když se chci otočit, tak budu hned koukat jemu do ksichtu, že jo. Teď tady nic nevidím. Je tam už jedinej. Tendy. Ježiši. Nezabíjej mě, vyskoč. Vyskočil. Teď ještě rozsekat nádry. To nemá rozstřel. Musím zastavit. Ať si proto přijde. Tak.
tam už nikdo nebyl. No, konečně. Zabil jsem jednoho. Jo, to jsou skóre asi podle těch postav, pod těma postavama, to patří k ním. Takže já mám 1-6. A co to znamená? Jsem zabil jednoho. A 6 co? Tady jsou zase jiný, hele, jsme nějaký poušti. Co to je, tohleto tady? Tady je mrtvola a rozbitý auto. Přejedu auto. No, on do mě střílí rakety, já do něj střílím rakety. A když pojedu pryč, tak akorát on po mně půjde, tak jsem mu to zničil. Čekat. Dobrý, raketou jsem ho zabil. Mini nechci, to je ovládání na prd. Chci rakety. No, on se vždycky naštve, jde po mně. A to je celý souboj. Jdu po mně oba dokonce. A když mě zabije, tak vyhrál. Já už dál nemůžu. Pryč. Tak, tamhle to je kaktus, jo, nebo co to je nějaká budova. Au, něco mě zabilo. Jedna, sedm. Sedmý kolo? To ne. Konec kola čtyři. Sedm lidí jsem nezabil. A teď jestli jsem zabil jednoho? Možná je to ten první sloupeček, kolik v tomhle kole jsem jich zabil a kolik celkem jsem jich zabil. To by možná odpovídalo. Králík. Králíčí kolo. Tak teď jsou ještě hodní, nejdou po mně. No, teď, když nemám na tom tacháči žádnou rychlost, tak nejedu dopředu ani dozadu. Tamhle někdo jde pěšky. Umřel. Vlevo jde někdo pěšky. Jsem asi rakety. A v prostředku někdo pěšky. Se tam vraždějí. Ke mně jede žlutej. Já nemůžu jet pryč. Tak on z toho vyskočil, teď ho zajedu. Jeden kill. Všichni 8 najednou, jo. Druhý kill. A všichni 9. Teď by to mělo skončit, tak. Druhý kill, takže to první jsou killy. A all, to znamená asi dohromady. Ne všichni, ale dohromady celkem, kolik jsem jich zabil. Aha. Aby odpovídalo. Možná. No, hřbitov. Ježiši, jak se to ovládá. Tady zkusím ty ohně do strany. No, takhle můžu střílet do strany, to je sice pěkný, ale to už nějaká mrtvola. Musel nejdřív někoho vidět teďka. No. A budu střílet jenom doleva, protože kdybych střílel doprava, no, to bych si musel přehodit zbraň. To někdo jede, jde pěšky, zajetej. No, bych trošku zpomalil. Teď tady hodil pár ohníků. Není dobrý tady stát takhle. Cíplo to. Mrtvola. Přiběhla. A pojedu takhle dozadu. A bokem vystřelím občas. Nesleduj mě. No to je blbý, no. Já nemůžu koukat. Já můžu koukat do strany jenom, když do té strany dávám. A když chci zároveň koukat furt do jedné strany a zatočit na druhou stranu, tak to už nejde, že začnu koukat na druhou stranu v tu chvíli. Koukám doleva. Trošku zpomalím. Vždycky, když chci zpomalit, jo, tak mi to tam hodí zadní pohled, protože dávám dozadu, že jo, když chci zpomalit. Už tam poslední, já ho zabiju normálně. Už
Ježiš, tyhle plamínky. Tak si nejdřív musel vědět, jak se mění zbraně. Tak. Teďka kde je? Vpravo mám. Ježiš! No, ty jsi blbej, co? Skočil jsi mi pod kola, takže konec. Jak to, že ne? No. Konec hry. 11. Jsem vyhrál. Mám nejvíc bodů. No. Zajímavý. A jo, ale tady máme ještě nějaký věci. Radar si vypnu tentokrát. Jestli je to ten zelený, ten vpravo nahoře, ten vůbec nepoužívám. 10 kilů. Asi se hraje na 10 kilů, já jsem měl 11. Custom mod. Zkusíme custom mod. 5 nepřátel necháme. Master. Rytíř. Cash. K čemu cash? Máme 40. A hele, co se to děje? Cash? Si můžu koupit pěšáka. Nějaká propracovaná hra tohleto. Plány. Bobcat. 3500. To je auto. Turbo. Kolikže mám? 40 jsem si vzal, že? Tak bych si mohl koupit tady ten Mega Max. No, v této grafice to všechno vypadá stejně. Co Nitron? Má to 4 kulomety. Cyclon. To je úplně furt stejný, ne? To je asi to, co mám, a ne to, co jsem si vybral. Schválně, když si vyberu úplně to nejslabší. Bobcat. Tak mně to přijde stejný. Tak to asi teprve si kupuju a jestli to koupím, tak to tam bude zobrazený. 23 000, Megamax. Tak si to můžu customizovat. Oh, motor, tlumiče. No. Brnění. Aha. Si dám všechno dopředu. Váha 7 tun. Z boku a zezadu. Abych si to tady ubral zezadu. Z boku asi taky napadé. Všechno si dám dopředu. Budu takový ten drtič. Tohle ze spoda, jo, nebo co? A jak je napadé. A já to nemůžu dát ale dopředu. Je, ono to víc nejde než 125. No tak to nechám, aspoň budu lehčí. A použít, jo. Počkat, nešlo si tam vybrat ještě něco dalšího. Šlo? Vepředu kulomet a rakety. Vpravo kulomet a plameny. Dozadu rakety, plameny, miny, voda a doleva to samé, co doprava. Zajímavý. Motor bych si mohl zlepšit, tak když na to mám, na čtyřku, víc to nejde. Rakety stejně nevystřílím, tak. Takže použít. Otevřený prostor, nebo co? Já si změním takhle rakety. Teď chci vidět, jak vás rozkrájím a nic mi zepředu neuděláte. Kde jste? Aha. Takže on ten radar zmizel, ten, který je na tlačítko, a ne tamhle ten vpravo nahoře. No, tak to jsem nechtěl. Tam do toho jsem občas koukal. Ale to, ta arena je malá, tak je tady najdu. Co to je? Vypadá jako kaktus. Já nic nevidím furt. Jako si mám jenom, není to jenom trénink, že si to mám vyzkoušet. Jak se mi to líbí, tohle auto. Oni je zabil někdo. Tenhle ten pohled furt nechápu, jestli je to z toho místa, odkud mě zabili, nebo já nevím.
Zabil jsem 0, cena 0, 0, 0, 0. Auto je moc drahý, už na něj nemám, to si mám jako po každý koupit, když mi vybuchne, dobrý. Tak já chci zpátky. Jo, a tady si můžu ještě naplánovat pěšáka. Ne. Tak já nevím. Auto je moc drahý. Tak si ho můžu zlevnit. No, tímhle asi moc ne. Dáme všechno na nejmíň. Teď už můžu, dobrý. Je moc těžký. Já můžu jít teda i pěšky, ale já jsem se chtěl kustomizovat. A jak se tady přepínám z auta, sakra, na tohle člověka? Teď jsem na člověkovi. Když dám plány, tady jsou auta. Takže když si vemu tohle nejlevnější, toho můžu kustomizovat, ale nechci, já chci člověka. Tak když dám druhý tlačítko, tak jsem zpátky a půjdu za člověka. A to jako s člověkem to mám tam vyhrát, jo? Nejsou normální. Tak si dám radši custom, tím se přepnu do auta, vemu si tohleto použít. Kulomet mám. Jedu na ně. No jo, to mi vůbec nejede, ten tacháč, to mám, jedu naplno teď, ani do poloviny mi to neukazuje. Tady už je někdo přejetej. Dejte mi někoho do cesty, já ho přejedu, to zvládnu, jestli tam teda dojedu za tu dobu. Asi ne, tam někdo běží. Pojď sem, tě přejedu, ani tě nebudu zabíjet. No, zkusím to teda. Pojď sem, on mi ho zajel, to je pár. Ještě ho přejedu mrtvýho. A tady někdo běží. Jo, přejetej. Mina. Tady je nějak hodně, to mi zdá. Podívám se dozadu. No, točím to. Tam někdo běžel? Nebo se mi to zdálo? Tamhle? Co to tamhle je? Proč by běžel tamhle? To je blbost. Co to je? Co to je? Prachy? Jo. Jau, naboural do sloupu. A další, já jsem si je nevzal, nebo co? Si nemůžu vzít prachy. Vem si to. Nemusím, doufám, vystoupit. A kruci, já určitě musím vystoupit. Podíváme se. Jau, už jdou po mně. Jinže já neumím vystoupit. Tamhle mám tlačítko, se kterým určitě mám se vystřelit ven. Prčic. Já jsem vyskočil. Au, on je přejel. Já jsem zmáčil dvě tlačítka, ty option. On jel za mnou a přejel mě rovnou. Pane bože. To jdeme dál rovnou, nebudu tady šaškovat. Já jsem si chtěl vzít penízky. Teď už nenajdu žádný. On jde po mně! Au, raketou do ksichtu. No, neuběru. No, rakety nemám ani. Au. Já běžím. Já jsem pešky. Já jsem tady pěšo. Au, zajeli mě ze zadu. No, tohleto. Nebo tady koukám jako ze svojí mrtvoly? No. Tak tady toho moc nenadělám teda. Já chci zpátky, puste mě, já si tam chci navolit něco jiného. Ale asi můžu měnit barvu aspoň. No to je mi platný. Custom. Počkat, já jsem mu člověka. To ovládání tady je teda divný, jo. Protože já jsem tady na člověku, když dám custom nebo plány, tak se přepnu na auto. Abych se z auta přepnul zase na člověka, tak musím zmáčknout tlačítko zpátky. A pak když dám tady use, u člověka nejde teda nic dělat. Tak jsem tady pěšky. A takhle půjdu k těm barákům a někde najít nějaký peníze. Třeba mi to tam potom napíše ty price money, že jsem získal.
Kde to bylo jednou? Počkat, nebude to na mapě? Pane, že ne. Jak to, že tady vidím mapu? Já se tak nějak rozbíhám, protože já jsem rozeběhnutý, nikam nedávám a on furt běží. Zabijím se tady, jdu do zdi. Tamhle něco jede, tam já nejdu. Já jdu. Tady nejsou někde prachy. Ukažte mi je někde. Je tam jenom jeden nepřítel. Když se podívám na mapu. Takže ta mapa tady není. Tamhle je nějaký divný barák, do kterého se dá zalíst. Au, už mě přejel. Znova jdu pěšky. A zalezu do baráku, jestli tam bude zase takový. Konec hry, zrovna když jsem vymyslel, co s tím. Puste mě. No, takže tohle byl custom mod. Action mod. Custom mod. Aha, to jsou jenom dva mody. Tak si tam nechám ten action ještě. Tady to si změním teda. Runner, rookie, pro, master. Takže pro, master, knight. Runner nebo rookie bude nejhorší. Asi runner. Jestli je to obtížnost, tak je to jak nejlehčí. Tady to furt nejde měnit. To jde asi jenom, když se propojí dva linksy, bych řekl, možná. Tady si můžu nastavit prachy. Tak, dáme si... lehčí třídu. Nevím, co to znamená, když dám tohle, jdu pěšo. Já nevím, jestli jsem to náhodou předtím neodklik. Že jsem tam měl taky vybírání. No, nemám. Protože tam nemá vybírání. Tamhle jsou pěšouni. Tady běhají už od začátku, jak to... to. Přeto. Ještě za mnou, jednoho jsem tam vynechal. Ten mě tady bude zabíjet. Tak, tři jsem zajel. Ještě bude někdo machrovat. No, jsem zajel všechny. Teď tam nebylo žádný auto, zajímavý. Tak to jo, autem proti lidem, to by mi šlo. To vypadá teď s tou mapou. Tam teďka už zase není. Bude ta mapa jinak, já se v tomhle nevyznám. Co je? Já jsem vystoupil, já jsem nechtěl. Kde je moje auto? To je moje auto. Asi jo. Nenastoupím k někomu cizímu. Jo, jsem nastoupil, dobrý. Fuj. Nechtěl vystoupit, jsem si tady jenom chtěl podívat na radar. Když držím tlačítko, nikam nedávám, tak teďka radar nemám. Je možná nějaký ten mod. A předtím, já ho mám vypnutý, ale předtím jsem ho měl vypnutý a stejně tam byl, tak já nevím. Tak kde jsou nějaký ty prachy, dejte mi prachy. Teď mám zabít asi to auto jedno. Co tady je? Tamhle něco je, co to je? Něco je vzduchu. Jo, to jsou ty. Tady běží člověk a opředu. Uděláme to potichu, tak. Tady další. A další. To bude poslední určitě. Ještě opředu. Pro jistotu, tak. Ano, ještě. Ne, střílej do mě. Tady jich bylo dost, teda. Bude tady někde ještě někdo. To je mrtvola. A to má 3 pixely, ale já to přesně vidím. Nějaký velký. Se tady ztratím ještě. Co ten malý radar? Ukáže mi to někdy něco. No ono to tady není ohraničený, sakra. Co jsem to tam dal za mod zase? Já se ztratím. Ale už je tady ohraničení. To je jenom velká aréna. Jenže když... když já nemám ten velký radar, tak já nevím vůbec, kde jsem, kam mám jít. Ale tohle přejedu.
Tak. Nevodlít, takže jsem asi dřív zastřelil, než... Pět, hezky. Takže tady jich bude teda ještě víc. A tady mám na těchto pláních jen tak najít. Náhodně, jo. To se mi nějak úplně nezdá. Dejte mi radši ten pytel peněz, abych ho chtěl sebrat ještě. Už nikdy nenajdu. Protože to byl jiný mod, jo, to mi tam psalo ten price, to byly určitě ty prachy v tom pytli. Teďka mi to žádný price nepíše. No akorát, že je blbý, že já to tady nemůžu nějak kvitnout. Teď jsem je pokosil, aniž by stihli vystřelit. Trošku si couvnu. Tak. A ještě pro jistotu je předem. Tam je nějaká budova. Co to je? Pneumatiky. Asi. Budova. A nic. Co si porozhlídnu doleva doprava, nikde nic nevidím. Tamhle je. Já už myslím, že je to člověk, on je to asi kaktus. Ten by ale měl jít zničit raketou, ne? Zkusím ho zničit raketou. Jestli je nějaký velký, no, ale... nejde. To je škoda. No já myslím, že u dalšího člověka tady nenajdu. Jsem si chytře vypnul radar. To se asi nemá dělat. Jenže já se z té hry nedostanu. Pauza. Ale nějak jsem se z toho dostal úplně nějakou kombinací, nevím čeho. Schválně počkám chvíli, jestli mi to náhodou neukáže. Ono to umí až od jednoho do šesti hráčů, když se spojí. No, titulky pěkný, ale ukažte mi kousek hry. No, teď jsem na vás vědavý. Budete střílet jinudy než jenom dopředu. To se předveďte. No, zatím nic moc teda. Tohle umím taky. Takový strom jsem tam neměl teda. No, a teď to začne. Se netrefil ani tou raketou. Vidíte, ani nestřílí. To střílí on do něj. Raketou trefil člověka. Vyskočil a jde pěšo. A není chytrý. Sleduje to auto a nic nedělá, vůbec nestřílí. Tak to se moc nepředvedli teda. To umím líp. Takže za prvý si zapnu radar. Za druhý akční mod nebo custom mod. A tady, aha, já si tady asi zapnu. Kolik tam má být nepřátel? A tohle jsou jaký mají být nepřátelé? To je blbost, ne? Tam byli jenom samý ranaři. Běžci. To je asi blbost. Počkat, tak já nechám akční mod. A místo runnerů. Runner to budou pěšáci. A tohle ostatní budou obtížnosti. Destroyer, Dark Lord bude nejvíc. Takže dáme si tohle úplně auta, ale nejlehčí. Takže pak zase, no zkusím to. Tady si vyberu asi typ auta. Protože to není custom mod, kde si to musím kupovat. Tak tady si vyberu co. Do čeho mě posadí. Buď do nohou, pěšky, anebo
lehký, základní, lehký, střední, těžký, úplně těžký auto. No, už mám radar. Teď jsou teda nepřátelé, podle mě by měl být lehký. Ježišmarja. Co to tam mám za zbraň? Mám raketu zpátky? Nebo? No teď už to jde? Už mi to házelo předtím pohled zpátky, to nevím. Tak vybouchlo mu auto. A on z toho nevyběh. Se divím. To je nějaký zeleňák. Se tam zasek. Už se odsek a jede za mnou. No, a mrtvola přiskočila přímo ke mně, tak se mi to líbí. No jo, jsou blbí. Takže je to obtížnost. Buď si tam dám runnery, takže pěšky, že chodí, nebo že jsou takhle jednoduchý, anebo nějakou pořádnou obtížnost. No. Na začátku jsem měl master, bylo těžší. Tak, vybouch. Jo, on nevyleze. On když nevyleze, tak to auto vybouchne a ta mrtvola z něj vyskočí. Aha, takže na tuhle obtížnost asi nevyskakujou ani vůbec. Pěšky, že by šli. No dobrý, takže tohle to víme, ale ještě nevíme, jak se sbírají. Hele, to je ten strom, který jsem ještě neviděl. Mám takový pocit, nebo jsem nedával pozor. To prohlídnu zblízka. Takže já to kvitnu, to jsem držel. Co to je? Jsem to otočil. Option a start. A teď jsem z toho vylez. A první option a start je quit. Bez toho, aby se mě to zeptal. Okay, dobrý. Hlavně, že jsem venku. Takže já si tady dám custom. Lehkou. Tak a musí nějaký auto. Úplně jedno a jedu. A chci najít pytel a sebrat ho. Že tady na konci mi to napíše ten price. Já jsem si nevzal žádný zbraně. Oni mi nedali. Jak to? Proč? A ještě k tomu jsem vystoupil, ani jsem nechtěl. Já jsem si chtěl měnit zbraně. No. No, tak tady je kills a prizes. Custom. Dobře, vemu si motor, vemu si všechno. A hlavně si vemu kulo, ne, to je na straně, proč to tady mám na nule všechno? Tohle, nic jiného nepotřebuju. A kulo, ne, chci vepředu. Kam jsem si ty rakety dal? Dozadu, to vůbec nechci, nula, tak. A co ten? No jo, samozřejmě nic. Maximální armor. A je to. Použít. Wasteland. Tak, konečně mám, co potřebuju. Změním si rakety. Jak to, že jich mám nula? Vždyť jsem si je tam navolil. No tak nic. Nenavolil jsem si je dozadu. Já jsem vylez. Moje auto, stůj. Dobrý. Ne, druhý option nemačkat. Mám kulomety na všechny strany a teď jsem si tam dával rakety a mám jenom kulomety do stran. Jsem si tam vůbec nedával přece. Tak, rozsekáno. Já se udělat díru do oken. No, díry do okna. Bude lepší. A já nechci. Já chci sebrat ten pytel, který už nikdy v životě nenajdu. Podívám se na mapu. Zase nepodívám zase. Tady nejsou žádný baráky. To bylo ale v druhém levelu zase na druhou stranu. Takže tady to možná počkat. Co tady bylo? Tady. Prachy. Jenže oni jdou po mně.
Musím to zkusit. Jak se vylejzá. Tak, vyskočil jsem. Bílý auto mě zabíjí, ale já jdu pro prachy. Vzal jsem to. Wow, mě zajel. Ale vzal jsem to, že jo? Teď to tam bude. Price. No jo, 5 litrů jsem sebral. A za zabití 2 litry. Custom. A co ty zbraně? Tady mám všechno. Front 0. Left. Proč mám vlevo kulomet? Špatný tlačítko. Ještě špatnější. Špatný tlačítko. Jo, tohle teď vracecím tlačítkem přepínám tady tu výbavu. Front. Vracecím. Teď kdybych zmáčknul vracecí, tak se vrátím na člověka. Jo. Takže tady musím zmáčknout první tlačítko. Custom. Ale když teď zmáčknu tlačítko první zase, tak mě to vrátí. Takže teďka musím vrátit, zmáčknout tu druhý vracecí tlačítko. Front. Tím tady nastavit tohle. No a, a teď se vrátit. A použít. Tlačítka přeházený. V každém menu jinak. Tak, už mám rakety. Podívám se na radar, kde jsem já tady. Řítím se na bílýho. Hodíme tam raketu. On asi bouchla ve vzduchu, protože jsem ho netrefil zřejmě. Dělá, že mě nevidí. Že ho nezajímám vůbec. Tak, zničeno. Co tam vymýšlíš, ty zelený? Už si domyslel. Tak, teďka otočit trošku sem. Ještě. Tady něco bude. Modrej. Tam taky něco je napravo, ale... Ježišmarja, jsi jel přímo proti mě. Už normální. Jdou všichni po mně. Tak vás všechny zabiju, no. Máte... Mám lehkou obtížnost, takže jste blbí. Střílíte jenom kulometem a nablízko. Tak a je to vyčištěno. Hotovo. Price 2,5, jak to? Když jsem nic nesebral. Tak už zase nevím. Tak další. Tohle krásně dojedu, vyhraju. To bude asi všechno. Ale já jsem si zase nevzal rakety. Dobrý, porozhlídnu se, jestli tady něco nevidím, radši se podívám takhle. No, tady jsou zase tyhle ty normální baráky, ale tam ten barák s tou dírou, tenhle jde proti mně. Ten by mě zajímal. Jsem se chtěl podívat, jenže už byli všichni mrtví. Zabrzdit! Couvat! Mrtvej. Doleva potřebuju. To dost doleva. Jo, trošku tam. Tady u toho baráku bude červený. S bílým. Tak kde jste? Tamhle? Tohle? No jo, to jste vy. Nezajíždějí tam. Zasekni se tady hezky. To takhle pošimrám ještě jednou tak. Mrtvola vylítla. Kde je ten bílej? No to je zelený. A bílej je kde? Ten už umřel, jo. Červený zabil bílýho, já jsem zabil červenýho. No, tak se mi to líbí. Když se spolupracuje hezky. No, tenhle moc nespolupracuje. Tak, vymalováno. Konec hry. 10 bodů. Vyhrál jsem. No, tak jo. Myslím, že by to stačilo. Počkáme, já se dostanu nějak zpátky do menu. Ne, to bylo
Option 2 a start. Ne, to otáčí obraz. Tak option 1 a start. Jo. No. Rok 93. Takže tohleto to vypadá jako super hra. Úplně nechápu, jak tohle někdo mohl vůbec vymyslet na takovouhle konzoli. To rozlišení je teda příšerný. To, tam není poznat nic, tam když běží pixel, tak to hrozný. Ale kdyby tohle bylo třeba na PlayStation nebo na něco takového, tak si myslím, že by to byla super hra, protože 3D hra, honičky v autech, střílení a hlavně to, že tam můžete vystoupit z auta a běhat tam pěšky. Buď když už máte hodně zničený auto a chcete ještě přežít chvíli, když ten pěšák moc jako nepřežije. A nebo ho můžete přejet a on efektně odlítne a rozplácne se tam. Tak to je super. Je parádní. Akorát, že tady na té konzoli a v tomhletom rozlišení, i když se to hejbe úplně plyn... No úplně. Jako plynule, no. Je to sice takový cukatý, ale je to plynulý. Taky dobrý popis. Tak to je hrozný. Tady se nedá dělat pořádně, nebo aspoň jsem na to nepřišel. Nějaká jiná strategie, než rovně jet za ním a rozstřílet ho dřív. Na tu lehkou obtížnost je to jednoduchý, protože oni střílejí jenom kulometama na blízko a raketama vůbec, ale na těžší obtížnost to se prostě nedá. Tam pálej ze všech stran a já jsem schopný střílet jenom rovně. Sice se můžu dívat do stran a střílet i do stran nebo dozadu a pokládat miny. Ale to se vůbec nedá využít, tohleto. Protože v této grafice a v tomhletom ovládání, a když si podívám doleva a začnu tam střílet, tak s tím nemám šanci nic pořádně trefit a budu dřív mrtvej, než něco tam vymyslím. Taky ta arena je většinou dost malá. Takže já, když koukám za sebe a chci je nalákat na miny nebo něco, ještě než si je tam navolím tímhle šíleným ovládáním, tak to trvá a mezi tím to narvu někam do, buď do okraje mapy, anebo do nějakého sloupu a on mě dožene a dodělá. Takže to je špatný. No. Mám sice několik zbraní. Ten kulomet je dobrý hlavně na lidi. Potom ty rakety, myslel jsem teda, že bude stačit jedna, dvě rakety do auta, ale na tu těžší obtížnost jich bylo 8, to je úplně šílený. No a můžu tam mít ten radar teda. Na to, že je to teda taková hrozně kostičkovaná grafika. A ještě když oni přijedou blíž, tak jsou úplně takhle rozpixelovaný. Tak zase je ale úplně poznat i na dálku, jestli tam jede auto, nebo jestli tam běží člověk třeba. Jsou to dva pixely nad sebou nebo vedle sebe. Tak podle toho se to dá poznat. No, každopádně zajímavá hra. Škoda, že to není na něco novějšího. No. Tady ten Links to prostě nezvládá s tím rozlišením. Aspoň to rozlišení, kdyby bylo větší. Pak by se dala vymakat ta hratelnost trošku víc. Takhle na vlastní oči to není úplně asi ten nejlepší nápad. No. Kdybych to auto viděl před sebou třeba, tak by to bylo ještě lepší tady na tom Linksu. Tam byla lepší orientace, líp bych mohl mířit. Střílení do stran podle mě úplně zbytečný, jenom když se náhodou někdo zasekne vedle mě, tak by se to dalo využít. Měnění zbraní a vůbec ovládání, to je úplně šílenost. Měnit zbraně můžu tak, že držím option a dávám nahoru, tím měním zbraně dopředu, nebo doleva, nebo doprava, tím měním zbraně vlevo a vpravo. To mám nastavený jinak. A nebo dozadu a měním je dozadu. Takže když jedu a teďka najednou potřebuji rychle hodit minu, když je někdo za mnou, tak teď ježišmarja, co, musím se dozadu podívat, změnit tam zbraně a házet to. A ještě ke všemu, já když, jak jsem říkal, že když jedu někam a chci se třeba podívat do strany, tak dobře, dívám se do strany, ale chci jet furt rovně, že jo. Takže ono, tady ten plyn sám neklesá, takže já když ho dám na půlku, tu rychlost třeba, tak jedu furt, i když pustím všechno. Takže můžu koukat doleva a nemusím hejbat s plynem. No dobře, no ale. Co když najednou chci přibrzdit, anebo během toho, co koukám doleva, tak odbočit trošku doprava. Tak když to udělám, tak když odbočím doprava, tak najednou už nedržím doleva, kam se dívám, a musím držet doleva, abych se díval doleva. Takže já zmáčknu doprava a v tu chvíli se koukám doprava. A
A to nechci, já se chci dívat furt jedním směrem a jezdit kam chci. Stejně tak, když koukám doleva a dám dopředu. Dopředu nevím teda, jestli se mi změní pohled. Ale dozadu rozhodně jo. Takže když já chci zabrzdit, že jo, koukám doleva, teď vidím, že k někomu přijíždím a už bych ho předjel, ale já potřebuji přibrzdit, tak chci přibrzdit a tím, jak přibrzdím, dávám dozadu, tak se dívám dozadu. No. Takže to je na prd. Každopádně super hra. Tenhle radařík vpravo nahoře, ten mi tam moc nepomáhal, ten má... Vlastně ani nevím, na co je. Občas jsem tam viděl, myslím, červenou tečku, ale teď nevím, jestli to nebylo náhodou to pozadí. Teď si tam sice modrý pozadí, nějaký mraky, ale... No, protože teďka tady na tom demo před sebou nevidím nic. I když přede mnou je auto. A možná já to jenom ukazuje na sever, abych se v tom vyznal. To je možný, no. To jsem nepoužíval. Ale na druhou stranu, kromě té samotné hry, která je propracovaná, tak je tam propracovaný i ty módy a různé obtížnosti a všechno možné. Jsem teda nečekal, že tam budu vylepšovat motory, pérování, brnění, a zbraně nakupovat, vydělávat prachy, sbírat prachy, že musím vystoupit z auta, sebrat to a rychle skočit do auta zase. Nebo jako bych nemusel, no, ale venku je to nebezpečný. Potom si tam můžu kupovat ty auta za to. Nebo se rozhodnout, že půjdu rovnou pěšky. To asi, když nemám žádný peníze ani na to nejlevnější auto. A sice nechápu teda, jak potom mám vydělat peníze, protože jako co tam človíček má dělat sám, že když ho hned každý přejede. Ale jde to. Tak to jsem nečekal, že tam budou takovýhle volby. A ještě něco tady bylo. Maximálně 5 těch nepřátel si se můžu dát. No to je asi všechno. Můžu si ty auta kupovat, anebo když nechci, tak si tady dám akční mod a potom si vyberu po téhle obtížnosti. Dark Lord si můžeme dát. Tak si tady vyberu, jakým autem nebo pěšky půjdu. No. Tak, jako nevím, proč bych si vybíral nějaký, nebo dokonce pěšky, proč bych měl chodit. Možná potom na konci, kdybych to vyhrál, tak dostanu o to víc bodů nebo peněz, když budu mít slabší věc. No a teď, když jsem si dal nejtěžší obtížnost, tak si tady mám rakety. Podívám se do mapy. No to ovládání stejně. I v tom menu, jak jsem říkal, že je to přehozený. Mám dvě tlačítka, jedním potvrzuju, druhým se vracím. A když se dostanu do další obrazovky, tak tam je to přesně v obráceně. Takže tam ještě nejsem. Tahle ta velká mapa se mi zobrazuje, když držím druhý tlačítko. Musím ho držet. Takže ani teď, když jsem na té mapě, tak nemůžu zatáčet, zrychlovat, brzdit nic. Musím tak pustit, zatočit a teď se podívat. Protože když to udělám, tak koukám doleva, doprava. Tady na poškození, to ani nestíhám a dozadu. Nebo nevím, jestli se tady ukazuje poškození a ukazují se tam zbraně, které vlastně mám na který straně. Tady je ten děravý barák. Já se tam ještě půjdu podívat. Jestli to stihnu. Oni tam naschval. No. To je právě. Já jedu dopředu, chci si zobrazit mapu, že jo? A ono mi to zobrazí tohle, protože držím dopředu. Takže musím všechno pustit a jenom držet to tlačítko. Jo, to je komplex těch budov. Já myslím, že je to nějaká jedna budova s nějakou uličkou. Takže tudy projedu. Aha, no to je škoda. Jsem čekal něco lepšího teda. No a teďka mě oddělají, protože nemám šanci s touhle mojí taktikou tohle přežít. Ono mě nějaký střílí rakety. To se nějak netrefuje. Jsem to zničil a tady vyskočil z toho člověk, ne? On vždycky, když někdo poblíž, tak to ještě ukáže taková zelená šipka. Že to není úplně, že bych tam lítal naslepo a nevěděl, co kde je, odkud na mě někdo střílí. To je taky dobrý. Já jsem skoro zničený. Taky se mi líbí, že se mi tady ničí to okno, že mi to tady všelijak rozbíjej. Když mi hodí to bláto nebo tu vodu na okno, mi to tam zůstane až do konce kola, takže nic nevidím, to je super.
No a jinak to je asi všechno k této hře, no. Škoda, že v tom nepokračovali na nějakých dalších platformách. A jestli jo, tak to bych potřeboval hrát. No a můžeme si vylosovat další platformu na příště. Takže já tady zapnu toto, vymažu Battle Wheels. A z jaký platformy budeme hrát, se podíváme teď. A bude to hrací automaty. Hrací automaty. Takže to bude zase nějaká rychlovka. Zřejmě. Možná. A ta hra se bude jmenovat Rock'n Threat 2. A to je problém, protože to je hudební hra. To mě zavřou až zčernám určitě. YouTube mě zabanuje a vyžerou mi ledničku, už to vidím. Tak náhradník, uvidíme. Locomotion. To je něco s mašinama. A druhý náhradník. Koton. To je, myslím, letadlovka. No. No ale co s tím budu dělat? Já to asi nahraju, pak to uploadnu na YouTube a on mi řekne smůla, tohle tady nemůže být, stlumím zvuk. To není dobrý. Tak potom nahraju Locomotion. Asi. Uvidím, jak to dopadne. Jinak tady se můžete podívat na odkaz. Je tam seznam videí, kde se tam získat, nebo jde tam si koupit odměnu a zvýšit šanci nějaký platformě na měsíc tady, nebo i na díl, šanci na vylosování, případně ještě další věci. No a já teda příště budu tady hrát rok, akorát nevím, jestli to bude veřejný potom. Jestli to u toho YouTube smaže zvuk, tak to asi nemá smysl. No to se ale dozvíme. Uvidíme.